Pohlední poutníče, přirodité na krásu, jen ona a Bůh jsou zde navěky, ty však jenom do času. A máme se na co dívat. Již 60 generací obývají Slované tento kraj, již 140 panovníků vládlo nad tímto lidem. Sulijovice, naše vesnice v krásné kotlině v údolí potoka Šatavy slaví dnes významné jubileum. Tato krajina byla osídlena již v dávných dobách různými národy, různými kmeny, které po sobě zanechaly svoje stopy v podobě různých nástrojů, nádob, kamenů a dalších, podle kterých dnes usuzujeme na způsob jejich života. Všechny tyto nástroje byly nalezeny na území dnešní obce a též v jejím okolí. A nyní se podíváme na některé z nich. Jedná se o části kamenných nástrojů na zabíjení zvěře. A vidíme i způsob jejich opracování, tak, jak to činili naši předkové před dávnými věky. Jsou tam i zbytky pálených hrnců, pálených sihlářské hlíny. A hrnce sloužily k různým účelům, ke zhromažďování zásob, na vodu a podobně. Některé z nich jsou již zdobeny různou plastikou, vlnovkami, barvené a prozrazují nám dobu, ve které byly používány a vyráběny. Jediná věc, která nebyla nalezena na území naší obce, je část teplovodního potrubí z tábora římské legie u Mušova z roku 161 po Kristu. Další nástroje a zbytky, nádoby a různých předmětů sloužících tehdejším lidem jsou nalezeny a byly používány lidmi, kteří osidlovali již v předslovanské době naši krajinu. I v době slovanské máme zde celou řadu nálezů, jak ukazují různé stoupy na tlučení a mletí obilí. Dále předměty již železné, jako podkovy a další výrobky toho druhu. Též různé kadluby na mletí obilí, pálené hrnce, sloužící k různým účelům a již důmyslnější zařízení i na pálení slivovice, které by bylo funkční až do dnes. Dále hrnce na pálení povidlí nebo na vaření povidlí i na různé zásoby, jako tuk a podobně. Takhle se míchalo povidlí při ho vaření povidlové peci.
pozdější době se začaly stavět domy již z cihel. Cihly byly nepálené, jen usušené a vyráběly se v dřevěných formách. V dalším ukládání zásob sloužily tzv. Štandlíky. To jsou dřevěné nádoby, hlavně uchovávání tuku, vepřového sádla. Byly různé velikosti a vyráběny z dubového dřeva. Také se používaly míry k měření nebo vážení obilí a nejznámější z nich byla míra moravská, sejchovaná. K výrobě másla potom se používaly máselnice různých typů, od nejmenších až po velké otáčecí na 25 litrů smetany. Máslo potom se ukládalo do různých forem a takto se prodávalo na trhu. Každá domácnost měla svou formu s různým ornamentem a na různé velikosti. Forma, kterou jsme viděli, byla na půl kila másla. V každé domácnosti se také pekl domácí chléb a na zadělání těsta na chléb sloužila takzvaná díže. Díže byla dubová a podle velikosti rodiny také různé velikosti té nádoby díže. Hotový chléb se potom sázel lopatkou do připravené pece, která bývala v každém domě jako součást takzvané černé kuchyně. V černé kuchyni se peklo a vařilo i všechno ostatní. V pánvích se pekla drůbež a v jiných formách velikonoční pečivo. Přesývání obilí a mouky sloužily potom různá síta různých velikostí a k práci na poli, zvláště vežních, bylo potřeba se osvěžit vodou, která se nosila na pole v takzvaném plucárku. Studny bývaly na vesnici, veřejné bývalo jich 6 a viděli jsme zařízení k čerpání vody ze studní. Rovněž lidé tehdejší doby museli v každé roční době chodit za určitým povoláním, k čemuž jim sloužily ostruhy, takzvané ješky, které se připínaly na nohy. K potažním pracem sloužily hlavně koně a také volské spřežení. Volské jarmo je na obrázku vidět. Necky na paření prasat vydlabané z jednoho kusu borovice sloužily v zimním období k domácím zabíjačkám. Je to unikátní výrobek z jednoho kusu borovice. Chomouty na koně byly též různé velikosti podle velikosti koní a měli různé součásti jako postroje, ohlávky, údidla na tvrdší koně, potom údidla zvané caňk. V domácnostech sloužily různé skříňky
na koření a lampy na svícení petrolejem. Tež pletené košíky na šicí potřeby, krabice na tvrdé límce ke košilím, dále různé nástroje k sečení obilí, jako hrabice, k ním pak náhradní kosy, krpky na brousky z kravských rohů i dřevěné lipové. V té době, v době roboty, se používalo ještě dřevěné náčiní jako vidle, lopaty, cepy, se kterými chodívali naši lidé až do roku 1848 vykonávat robotu do sousedních Kounic k tamnějšímu dvoru. K vážení předmětů na poli sloužily tzv. Vincíře. To je zařízení, na které se pověsil náklad a stupnice ukázala množství v kilogramech zváženého zboží. Jakmile měli lidé v domech určitý majetek, bylo třeba jej chránit před nepovolanými lidmi. K tomu sloužily různé zámky opatřené patřičnými klíči a tyto zámky vyráběl místní kovář, byly různých druhů se závorami, byly zámky i visací, které sloužily k ochraně sýpek, sklepů, presshausů a podobně. V každé domácnosti byly též obrazy svatých, obrazy svaté rodiny, dále sošky, křížky a jiné předměty visící na čelných místech místnosti, které byly náležitě uctívány. V každém selském domě byl též koník, na kterém si každý hospodář vyráběl vše potřebné, jako topůrka a různé jiné zařízení, které sloužilo ke každodenní jeho práci. Každý vůz měl hospodář označen svým monogramem a též letopočtem. Pěstoval jsem naší obci též chřest zvaný špargl. Chřest bylo nutno přikrývat pálenými hrnci a po sklizni jej svazovat do otýpek na připraveném zařízení. Že se v naší obci a v jeho okolí tež bojovalo, je patrno z nálezu velkého množství různých koulí, jak do pušek, tak i do kanonu. K vytyčení a označení hranic bylo třeba pomezních kamenů s různými letopočty a erby. Dále bývalo v území naší obce několik rybníků, založených již v roce 1490, které měly též zařízení na vypouštění vody, z nichž jedno vidíme na obrázku. Dále
máme výřezy z jednotlivých památných stromů, které rostly v naší obci. Je to hrušeň, dále výřez z meruňky, kterou štěpoval tehdejší náš nadučitel Viktor Kamil Jeřábek v roce 1881. Dále je zde výřez z památné lípy pod lípami, která byla sázena na počest zrušení roboty v roce 1848. Torzo památné lípy, kterou ulomil silný vítr v roce 1993, je patrná na dalším záběru. Že se zde pěstovalo víno od dávných dob a dorůstalo i velkých rozměrů, vidíme na dalším výřezu z vinné révy. K obchodování a k životu běžnému patřilo též používání peněz od nejstarších dob a všechny tyto peníze byly nalezeny buď v naší obci, nebo na polích v jejím okolí. Měla obec též různá privilegia a od různé šlechty a pečeť na obrázku je privilegium císaře Ferdinanda. Dále v obci se konaly různé zápisy, smlouvy, celoroční počty a tyto dokumenty, některé z nich se dochovaly do dnešní doby. Je z nich patrno, jaké vydání a jaké příjmy měla tehdy naše obec. Jsou na nich uvedeni též majitelé tehdejších nemovitostí, jsou uvedeni představitelé obecního zastupitelstva, jejich podpisy ještě psané takzvaným kurentem. Vidíme podpisy celého obecního zastupitelstva z té doby z roku 1848. V roce 1861 se rozhodla obec postavit novou pastoušku, takže byl proveden zápis, za kolik peněz, kde a kdo stavbu provede. Za Marie Terezie byly pořízeny první mapy našeho katastru. Jsou na nich patrny jednak pozemky kolem obce, bývalé rybníky a též zástavba obce, na které je znázorněno 56 domů. Na novější mapě z roku 1938 je znázorněno již 200 domů. Obec měla také svou pečeť z roku 1642, se znakem vinařský nůž a kosíř. Naše obec patřila nejčastěji k farnosti Tikovické, kam jsme též pohřbívali. První pohlednice silůvek z roku 1900 znázorňuje náves obci se zvoničkou svaté Anny, dále školu,
obchod pana Škorpíka, pana Štěrby, nádraží a blízké okolí obce. Obec měla v té době 550 obyvatel a 108 domů. Z té doby pochází též první fotografie, jednak rodinné, jednak významných svadeb, kde je vidět oblečení a móda té doby. Svatba pana Staně, dále fotografie různých spolků, tady hasičů z roku 1906. V té době měl spolek 50 členů. Dále fotografie z městské školy v Dolních Kounicích s ředitelem Hoškem. Fotografie Sokola, kteří se zúčastnili sletu v Praze, i zakladajících členů Sokola. Kaštan na obrázku sázený v roce 1645. Zvonice svaté Anny na návsi byla postavena v roce 1850 na počest zrušení roboty. Bývá tam mše na den svaté Anny. V záběru je škola, orlovna a domy selské na návsi, dům pana Konečného, stará škola z kaplí svatého Jana, kaple z roku 1764. V záběru je celkový pohled na naši obec a na jednotlivé domy. Selské domy pana Škorpíka Josefa, pana Škorpíka Jaroslava a záběr ulice směrem k Prščicím. Obchod pana Škorpíka před opravou, první obchod v Silupkách, dále byt pana přednosti Tichého, pohled na náves v zimním období, z okolí obce záběry z různých prací, jednak na polích, ve skladě, při sečení obilí, při vážení cibule, při sběru brambor v Česlicích, při setí obilí, při sklizni rybízu na kopci, při mlácení obilí, mlátivalo se na několika mlátičkách v obci, u Kravína, u Vepřína. Další záběry jsou z hodů, z různých radovánek a slavností. Pohled k nádraží v době, kdy ještě stál dům pana Šalplachty. V
budování nové silnice k nádraží, záběr původní knihovny, budování nových chodníků a pohled k ulici Pršticím ještě bez nové zástavby. A stejné místo o několik roků později. Hasičské skladiště bylo otevřeno a vysvěceno v roce 1900. Spolek hasičů byl v obci založen v roce 1897. Místní trať vedoucí ze Střelic do Hrušovan nad Jivišovkou byla vybudována za monarchie v letech 1868 až 1870. Tím dostala obec spojení s okolním světem, které slouží dosud. Na trati se vystřídalo mnoho druhů různých lokomotiv, vagonů i signalizačního zařízení.